Dobrý večer. Děkuju. Děkuju za pozvání, abych se s vámi rozdělil o některé své postřehy. Jde o to, kam směřujeme. Ze svých zkušeností jsem si udělal takovou o sobě a o světě takovou představu, že všichni věříme, že svět je to, co nám zprostředkovává náš mozek. Náš mozek je dokonalý orgán, ale není bez chyb. A tak to máme všichni trošku nekonzistentní. Všichni si něco myslíme, něco jiného říkáme, něco jiného děláme, něco jiného chceme a něco úplně jiného potřebujeme. Ale pokud se nám to moc nerozbíhá, tak tomu říkáme zdraví a pohoda. Ve společnosti je to podobné. To, že tady máme dneska takovou ekonomickou situaci, jakou máme, berou mnozí z nás s takovou neúplně rozumnou samozřejmostí a vyprávějí, že máme prosperitu hnát ještě dál a ještě výš a zapomínají tedy hovořit přitom o tom, že bychom měli kultivovat osobnosti, morálku a spiritualitu. Protože bohužel rozumem epochy se stal konzum. A to není dobrý. To, co je vidět, není vždycky důležitější než to, co vidět není. Slavná londýnská mlha z 19. století byla de facto smog, který nepropouštěl neviditelné ultrafialové paprsky. V důsledku toho byl hromadný deficit vitamínu D a v důsledku toho vznikla epidemie křivice, které se říkalo tehdy anglická nemoc. Mám někdy pocit, že trpíme určitou morální křivicí a že by bylo dobré rozehnat ty mlhy a to mlžení a upnout víc pozornosti ke smyslu, k pravdě, k vzájemnému porozumění a možná i k té lásce. Mojžíš dobře věděl, proč tahal z egyptského otroctví ty Izraelity 40 let po poušti. Nebylo to kvůli tomu, že by se s nima styděl přijít do města, jak se říká, ale kvůli tomu, aby z nich opadly poslední prvky otrocké morálky. My na to máme ještě 10 let. Jak dodnes aktuálně vzkazuje Svatopluk Čech písně otroka, ze všech kleteb otročiny již nás poctil Bůh nejtrapnější, nejstrašnější otrocký je duch. Absolutní demokracie neexistuje. To napsala moje vnučka do kompozice a slízla sardel. Absolutní demokracie neexistuje, ale je to ideál, ke kterému bychom měli směřovat. Že první republice, která měla neskonalý étos, nestačilo 20 let na zakotvení demokracie, ukazují zkušenosti z druhé republiky. Po krátkém nadechnutí po válce následovalo několik desetiletí ruské okupace a setrvačnost společenského vědomí je velká
a podvědomí ještě větší. A proto je demokracii nutné neustále hájit. Podstata člověka je totiž stejná, jako byla před staletími, a krysaři z Moskvy to vědí. Žijeme v době, kterou Zygmunt Bauman nazval tekutou, aby tak zohlednil skutečnost, že nic není tak jako včera, nic nedrží tvar, všechno se velice rychle mění, tam, kde byla včera povodeň, je dneska bažina a zítra tam bude poušť, ale dobro a zlo a pravda a lež zůstávají polárními dvojicemi, které jsou rozeznatelné bez ohledu na to, jaká doba je, a umožňují nám přiklonit se na tu správnou stranu. Ty věci je potřeba řádně pojmenovat, a to i v běžném životě, a nečekat na to, až se nás sejde víc, abychom to mohli artikulovat. Chce to víc občanské odvahy, protože postavit se proti většinovému mínění není jednoduchý, a chce to taky víc apoštolů pravdy, kterých tady tolik nebylo, jak ukazuje zkušenost z posledních let, kdy ty demagogové strašením a slibováním ochrany získali politickou sílu. Řekl Masaryk, demokracie není panování, nýbrž prací k zabezpečení spravedlnosti, a spravedlnost je matematika humanity. To řekl první prezident ve svém prvním projevu ke svobodnému národu v roce 1918. Na jeho slova můžeme s frustrací vzpomínat, protože panování, které předvádí současné vládní bratrstvo, s Masarykovou myšlenkou nemá nic společného. Moc je úžasná droga. Nejen pro ty, kteří ji mají, ale nakonec i pro ovládané. A jako všechny klamavé reklamy, slibuje ochranu, bezpečí a magicky přitahuje ty 2/3 našich spoluobčanů, kteří neunesou svobodu. Mám někdy pocit, že mnoho Čechů vidí ve vedoucích představitelích přímo bohem sesazený a požehnaný monarchy, a oni se zase na revanš chovají opevnění na hradě a ve svých hnízdech patřičně spupně a dělají, co se jim zachce. Netoužím pomoci. Přál bych nám jen, aby ti, kteří se dnes cítí mocní, dodržovali pravidla a nedělali z nás, kteří exekutivou nevládneme, napřed pitomce a posléze otroky svých choutek. To, že byli zvoleni, neznamená, že jsou vyvolení, tím méně navždy. A nebo aby uslyšeli vzkaz původně Jiřího Sováka, vola z nás dělat můžete, ale dílku rohů si budeme určovat sami. Pravidlo demokracie říká, že pokud budou dva vlci a jehně hlasovat, co bude k večeři, má mít jehně revolver.
Nemáme revolver, ani ho nechceme, ale můžeme se sejít ve větším počtu znova. Mnozí z nás pamatují, že před 30 roky jsme to opakovaně udělali a bylo daleko horší počasí. Děkuju. Radkin Honzák.